Ahoj, tady Šelvík a jsem vám z dalšího tutoriálu z hry Keep Talking Over Explodes. Dneska se podíváme na modul jménem Poetry, že? Poezie. Modul je inspirovaný hrou Doki Doki Literature Club. Možná znáte. Má suvenýr a vypadá takhle. Je to velmi jednoduchý interaktivní modul. Musíte poznat, která ze čtyř holek, které máme na výběr, je zde zobrazená vedle tohle. A úkolem je vlastně pomoct jí poskládat básničku z jejich oblíbených slov. Jsou velmi rozlišitelné, například Lacey má jako jediná brýle, Honey jako jediná blondýna, Jean má jako jediná krátké vlasy a Melanie má jako jediná skateboard. Takže asi takhle ji můžete rozlišit. Často se Jane referuje jako ta emo, ale jako je to na vás, jak si odlišíte vy. Takže tohle je Jane. Nemusíte říct, že je to Jane, stačí říct, jak vypadá přibližně a hotovo. Je jasná. Najdeme si, jak se modul řeší, nepotřebujeme na něho vůbec edgework a nic. Potřebujeme akorát si najít její jméno, které je vždycky v jednom z těch čtyř hrošků. A teď její oblíbená slova. Jak poznáme její oblíbené slovo? Vždycky je to to, které je nejblíž jejímu jménu. A máme zmáčknout to první, to nejvíc oblíbené slovo, které máme na výběr z těchto šesti. No, nejblíž ve smyslu ortogonality, to znamená, je to buď horizontálně nebo vertikálně, nikoli v diagonálně. Takže odsud, od Jane, vlastně jsou to tyhle dvě slova. Hollow, black. Máme slovo hollow nebo black? Ne. Takže to bychom řekli takhle, kdybych to ještě jednou shrnul. Diffuse nám řekne, jo, je to tady tahle, ta, co vypadá, já nevím, jako ta emoholka. Jo, jasně, to je Jane, takže tvé slova jsou. Jako expert říkám, tvé slova jsou. A Diffuser už říká OK a hledá je. Takže máme hollow black, ani jedno. Pokud ten není, tak hledáme další slova. Fatigue, identity, solitary. Fatigue, identity, solitary. Takže je to solitary, takže zmačku solitary. A vidíte, že to má tři stage. Jane poskočila a jdeme od začátku. Nejoblíbenější slovo Jane. Hollow black. Ne. Fatigue, jo. Hollow black. Ne, to je fatik. A tímto způsobem se modul vyřeší. A má to suvenýr. Všimněte se, já jsem teď nic nepsal, ale já si to pamatuju na štěstí. A ptají se nás na ty tři slova, která jsme zmáčkli. Třetí byl fatik. A druhý byl taky fatik. První byl, že jo, solitary. Tak. A zeptal se nás na poetry. Takže takhle jednoduše se tento modul řeší. A vždycky musíte začít znovu od začátku pro každou stage. Takže začínáte dvěma slovem, 3, 4, 5 a tak dále, a tak dále. V krajním případě by se vám mohlo stát, že tady těch slov bude 4, a potom vidíte raz, 2, 3, 4, 5. A pak kdybych měl, tak je to Lacey a Melanie, ale to už, že jo, to už jsou jména. Takže tyhle bych přeskočil, byl by to tohle, tohle, tohle a tohle. Takže znovu 4, potom těchto 5, 4, 3, 2 a hotovo. Vždycky tam bude aspoň nějaké slovo, takže nemusíte se bát. A většinou to bývá tak jako v prvních čtyřech určitě. Někdy se stane, že je to třeba všechno v první fázi. Takže nyní máme Melanie, je to ta se skateboardem. Melanie si najdeme tady. A Melanie má clarity, energy. Ne. Flow, sunshine, crowd. Flow, sunshine, máme crowd, takže zmačneme crowd. A začneme od začátku. Clarity Energy. Clarity. A od začátku. Clarity Energy. Clarity. Vyřešeno? Vidíte, že nazmrká. Spokojená. Second answer pressed byla Clarity. A první byla Crowd. Byla to Poetry. Hotovo. Tak, teď si ukážeme, co se stane, když uděláte chybu. Takže máme tady dva moduly, tak pojďme zkusit Jane, tu jsme dělali, a potom uděláme správně tady tu brýle, tu Lacey. Takže Jane, hollow black, takže máme hollow black, nikoliv, fatigue identity solitary, fatigue identity, takže identity správně, identity, začínám znovu hollow black, je tady hollow, a co se stane, když to přeskočím a půjdu dál? Fatigue, identity, solitary. Představme si, že holou jsem přeskočil, mám zmačknout holou, ale nevím jim ho a tak zmačknu fatigue. Dostanu strike, resetnou se slova. Vidíte, že stage mi zůstala pořád jedna ze tří a
Nic víc se neděje, všechno je v pohodě. Tohle se stane, ať uděláte jakoukoliv chybu. To znamená Hollow Black, Fatigue, Identity, Solitary. Tady nevidím ani jedno z nich. Tak pak máme Flow, Reflection, Past, Failure. Protože že jo, Flow je 4 pohyby, pardon, 3 pohyby od Jane. Reflection je 1 nahoru a 2, takže to jsou pořád 3 pohyby. Tohle 3 pohyby a tohle 3 pohyby. Jo, takže v tomhle smyslu jsou to vlastně jako vzdálenost od Jane, a tímto nebo od toho jejího jména, a tím pádem stačí takhle po diagonálách. Takže Flow, Reflection, Past, Failure. Ani jedno, to je náš trest. Clarity, Ocean, Clarity, Ocean, Words, Gaze, Search. Vidím Search. A vidíte, vyskočila, takže je to správně, Search. A Hollow Black a tak dál. Fatigue Identity, teď by měl být Identity. Když zmáčknu nějakou úplnou blbost, jako třeba Sunshine, jak by se mohla Jane líbit Sunshine, tak je to úplně stejný strike, jak když jsme udělali předtím ten mini strike, že jsme přehledli jedno slovo. Jo? Takže úplná blbost je úplně to stejné jako prostě chyba. Přehlédnutí. Hollow Black, nikoliv. Fatigue Identity Solitary, Identity. Takže máme Identity, to byla ta první poetry. A teď pojďme vyřešit tu druhou. Všimněte si, napsal jsem vždycky jenom ty, které jsme zmáčkli jako správně. Nic víc suvenýr nechce. Takže teď půjdeme jiné diagonály, protože tohle je ta brýla ta s knížkou, takže Lacey. Lacey je zde a ta má ráda Search Patience. Nikoliv. Failure Focus Creation. Tak to nevidíme. Co k tomu říct? Nevím moc, nemám co říct. Asi, že to jméno nikdy nebude, a taky, tady máte potom napsané, a když by tam bylo víc možností, tak stačí kterékoliv z těch slov. Mně se myslím ještě nestalo, že by tam bylo víc možností, ale možná protože jsem je nehledal. Každopádně, pokud máte víc možností, stačí kterékoliv z těch správných. Takže Patient Search už nebyly, Creation Focus Failure, Failure. Failure. Vidíte, že vidím Failure okamžitě, ale musím zkontrolovat Search Patient. Patient Search. Ne, takže je to failure znovu. A patient search, takže znovu failure. Hotovo, srdíčko je tam, takže modul je vyřešený. Vidíte, že teď, když je vyřešený, tak tady není nic označitelného, není nic nejde klikat, ani v jednom případě. A ptají se nás, second correct answer v první poetry. Second correct byla search. A třetí correct ve druhé byl failure. Všechny byly failure. Když dáme failure tím, že nezmačnu failure, ale zmačnu něco jiného, tak mi ukáže, co bylo správně, že jo. Ale ta otázka už se smaže a vyřeší. Tak jo, já myslím, že tímhle jsme shrnuli poetry. I suvenýr, co se týče poetry. Pokud máte jakokoliv otázky, případně poznámky, tak je nechte v komentářích. Pokud se vám video líbilo, tak dejte určitě like. Případně odběr, pokud ještě nemáte. A tohle byl Želvík. Mějte se moc hezky a zase někdy. Ahoj.